Tak my jsme chtěli dneska aspoň částečně napravit třeba ty poslední utkání nebo dojem z toho celkového jara, které jsme měli nevydařený. A z tohohle pohledu samozřejmě asi musím být spokojený. Nebyl to nějaký výkon optimální, určitě ne, ale myslím, že se to ani nedalo čekat, ať už z hlediska toho psychického rozpoložení mužstva nebo i toho složení vůbec, jakoby, myslím, kádrově. Ale myslím si, že to vítězství je zasloužený, protože po většinu utkání si myslím, že jsme byli aktivnější, asi určitě víc na míči a i jsme si vytvořili daleko víc šancí než domácí. Takže já jakoby jsem spokojený s výsledkem. To, že nedokážeme dávat góly moc ze hry, to nás provází celý jaro, takže zase dneska jsme dali branky akorát z penalt. Já myslím, že Zbyněk, kdyby měl dneska větší efektivitu, tak ještě mohl být i nejlepší střelec ligy. Protože krom těch penalt ještě myslím si, že 3-4 šance zahodil, ale víceméně je to náš jediný hráč, který v tom zakončení nebo v té koncovce je. A to je pro nás zamyšlení na tu letní přestávku, ale jsem samozřejmě rád, že jsme to aspoň částečně trošku, že z toho mužstva to trošku spadne a že jsme to aspoň zakončili vítězně.